kde pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete. Odeněk sametové rubáše, zloději loví zbytky guláše, z plastových talířků kartou ze zlata a přitom poslouchají poupata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmeny. A kdo má peníze, vystaví svou mordu u dálnice na billboardu. Potom řidič skutku tvrdý chleba má, furt ondurou a s lumpama. Učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prosíli? Za co, pane Bože, za co? Nechal z nás se napálit. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky tady jsou děcka. Za co, pane Bože, za co? Oblo mě, že jsem tak smělý. Mezi pány panuje věčná neschoda. Jeden se z vrchu, to druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni krádou pro lidi a druzí od lidí. Případné apelky se pod stůl odklidí. Hlavně dodržovat všechny zásady. Nelíp se špína, děda zasády. Leda už tají svoji příslušnost. Zemi, co vyměnila hrubost za slušnost. Bo se mi nelíbí morální předlohy, čili papalaši hrající si na bohy. Povinné školení pro všechny poslance, lekce planého ževadění, lekce arogance a místo polední debaty z prdu kulička. Ať zkvétá naše zemička. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prosíli? Za co, pane Bože, za co? Nechal z nás se napálit. Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli, no jo. Za co, pane Bože, za co? Chceš, abychom trpěli. Přátelé, a protože i my jdeme publiku vstříc a vidím, že tady je spousta malých lidí, kteří potřebují trošku opepřickou vystoupení, dovolte, abych na Futuring až z daleké Petržalky pozval skutečného rapera pana Petra Žalku. Čau, ja som Petr Žalko, z Petržalky som prišiel urobiť ako ozajstný úvod do tejto pesničky. Čauko. Znáš ma? Počúvaš ma? Chceš byť ako ja? Chcem byť ako ty. Aha, je. Ako sa volám? Peter? Ja viem, ale nie som somár. Akorát mám zimom mravky na cenzúru. Dobre. Keď si tu nadaj ruku hore. Ruky hore, more. Dobre robíte, áno. Keď si tu nadaj ruku dole. Keď si tu daj nohu hore. Čuj. Vy sa nedáte zmanipulovať. Ani keď mám takýto zlatý chain. Kde je môj zlatý chain? Holičová. No to ešte říct tomu všemu. Hledám mnohé nešťastných řešení v extrému. A tak bacha na růdé koalice. Vzpomeňte, jaká je potřečný stolice. Nedávno přišla jedna děsivá zpráva, že si zase baví silnici tentokrát zprava. Poznávacím znamením sú holé hlavy, neznalost dějin a ústavy. Před to všechno, co na tom kraji zažívá. Nepíjaj všechny nepokoje, plešnu ubyva. A stále věří na rytíře z Blaníku. Když jdou zvolen národ, vyčkává si taktiku. Takže tu pomalu každý svůj život je z úcty k tradici, ruka ruku bije. Zrubně řečeno, trochu tesklu je, že nám začí demokracie. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prostíli? Za co, pane Bože, za co? Nechal z nás se napálit, jo, za co, pane Bože, za co? Za 4 roky